26. ledna 1960 se narodil americký spisovatel, dramatik a básník Nick Flynn. Řada jeho knih je strukturovaná kolážemi, které tak vytvářejí příběhy. Učí kreativní psaní na univerzitě v Houstonu. Nick Flynn, uvnitř ničeho, přeložil Jaromír Kozák ze sbírky Slepý Hubr. Sluncem vyživovaný stroj, vnitř je konstantní, Květina vzata celá. V zimě naše křídla se pohybují rychleji, abychom udrželi slunce uvnitř, uvnitř něčeho a vyplňujeme něco to slunci, rovnajíc je do řady, polikajíc šťávu, polikajíc pole, kapku za kapkou, každý stonek, pumpa, růže krůži, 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 krůži. Kalich a prašník, celé léto uplynulo. Pohybujeme se stále rychleji, pole rostou neustále, uvnitř barva tepla. Lnout se, vytahujeme naše těla přes řetězec těl, stáváme se řetězcem, šplaháme nikam, stále vzhůru ke slunci, vyrovnáváme je uvnitř nás, květinu vzatu celou, pole postavené uvnitř, stoupá každý list, každé slunce.